To ale samozřejmě nic nemění na faktu, že Michal Kadlec bude kopat penaltu. Morda pod břevno 2-2. Opět se tedy Štěstěny naklánějí na českou stranu, protože pro český tým je remíza samozřejmě daleko lepší výsledek než pro Skoty. A teď byla k vidění zajímavá situace na půlicí čáře. Jan Rajnok se chtěl tradovat s Michalem Kadlecem a Rosický ho doslova zahnal na jeho post stopera. Ale o důvodu, proč se penalta kopala, se tedy bude ještě hodně a především ve Skotsku diskutovat. Ne, tohle s penaltou nemělo nic společného. Ať se na mě Jan Rezek nezlobí.